Kubo dohromady startuje ze startovní čísla 31. Odstartoval spolu s ním 241. Ten už teď odjel Andřej Krapek spolu z Japonska v kategorii Pulsin. Je mu 11 let, soutěží závodní synovky. Bude mu 19 let, je bydlí v Rybníkách u Vsetína. Je mu 19 let, to už jsem říkal, věnuje se cyklotriálu 7 let. Obsadil druhé místo na mistrovství republiky, mistr republiky v Hale a čtvrté místo na mistrovství světa 1993. Je to Pierre Paolo Peterlini, tam je to digital, rovné věta, rovné věto, věnuje se cyklotriálu plných 10 let a je mezi jeho největší úspěchy patří celý místo na mistrovství světa z roku 1988 v kategorii minim. Ano, je to pravda, Peter Lien, Pierre Paolo, třetí místo na mistrovství světa, celkové klasifikace z roku 1988 v kategorii minim, nyní pochopitelně již je senior, je mu 20 let, pochází a narodil se z Rovereto v Itálii. Jak jsem řekl, tolik na vysvětlenou. Nebo na upřesnění, kdy budete moci sledovat svůj obrazový záznam zhruba 20 minutového shotu. 11.10, kdy odstartovat. Peter Kožíka ze Slovenska nám odjel v 11.40 a nějakou sekundu. 11.42. Budou startovat další dva borci. Přemysl Vlček, reprezentant České republiky 190, který se narodil v Sokolově a je bydlí v Chodově u Karlových Varů. Je to tedy jeden z pětice reprezentantů okresu Sokolov, který jede na zdejší trati. Podíváme se, je mu 12 let, věnuje se cyklotriálu od svých 4 let, to znamená 8 let neuvěřitelný. Je čtvrtý na mistrovství světa z roku 1991.